Slovácké bíčové léto s Apexem. Pivo, tak v Jižní Americe se pije caipirinha. Základem tohoto koktejlu je rum cachaça, bílý, výborný, pokud budete pít samotný, tak vám nebude chutnat. Druhá ingredience jsou limety, které potřebujete, dávají tomu výbornou chuť. Třetí ingredience, cukrový rozvár nebo třtinový cukr. Umícháme si caipirinhu a poté, až si umícháme, abyste to měli čas stihnout zapomenout, všechny ty ingredience, tak to budu chtít vědět, jo? Tak pojďme na to. Nahoru, nahoru. Pozor na světla, pozor, pozor, pozor. Dobrý večer. Takže pomerančový džus, grenadína, citron a ten z těch jablek. To je grenadína. Ještě něco. Tonik. Správně ukážu, jak se míchá, je to strašně jednoduché. Takže základem je pomerančová šťáva, citronová, já tady fabuluju. Zalijete pomerančovým džusem, přibližně půl sklenice, 20 na půl. Přidáte grenadínu, přibližně 2 centilitry. A přes kostky zalijete tonikem. Je to jednoduché, můžete to namíchat každý doma, je to osvěžující, hořko-sladké, a takhle to vypadá, je to hotové.